Tak, takže tady vidíme jednu polovinu původní sady do gy, tak jak byla dodána. S demontovaným šroubem a distanční rozpěrnou podložkou. Včetně matice a podložky hlavnímu osovému šroubu. Na této straně máme již provizorně namontováno. Tak, původně ta sada byla už namontovaná, takže já jsem ji odmontoval. Tak, první věc, páka, která je uchycená tady přes ten jekl, tak je podložena těma malýma trubičkama, což je absolutně nedostatečný pro tu host. Když to dotáhnete tak, aby se vám trubičky nehýbaly, tak můžete vidět, že profil se zbortil a promáčkl dovnitř, tak aby páka byla aspoň základně tuhá a použitelná. Takže zborcený profil, přestože jsem použil velké neoriginální podložky, které nebyly dodány se sadou, jsou to původní podložky od demontované centrální brzdy. Jinak se jedná o vozík model 2018-2019 bez odpružení Cruiser Kit for One pro jedno dítě. Takže my provedeme teďka montáž sady. Jak jsem říkal, brzda je odmontovaná. Tady byla umístěná brzda a tady je osa pro kolo. Tak, jak je originálně kolo nastrčený. Takže odmontovaná brzda, odmontované kolo. Znovu provedeme montáž středových trubiček pro páku pružiny. Tak, takže na to si vezmeme tuto originálně dodanou sadu. Páka je dodávána pouze se dvěma malými podložkami na šroubech. Tak, takže máme osazenou rozpěrný trubičky, jak jsem říkal, absolutně nedostatečný, co se týče tuhosti. Dochází k tomu, že se páka má tendenci za jízdy pohybovat. Tak, takže osadíme páku s rozpěrnými trubičkami, zevnitř umístíme dvě podložky. Tyto malé podložky budou mít samozřejmě tendenci jekl zbortit ještě více. Navíc se jedná o slabý 1 mm podložky. Tak, distanční trubičky tam jsou proto, aby pružina během jízdy netrhla o plátno. Tak, tady je pružina. Pokud by tady nebyly distanční podložky, pružina by tady drhla o plátno. Plátno by se časem protrhlo a prošoupalo. Tak. Zevnitř dodaná podložka malá. Tak, dotáhneme. Takže dotáhneme s citem. Tak a můžeme vidět, že i přesto, že jsme dotáhli s citem, tak dochází k tomu, že při pohybu se ty šrouby kroutí a páka se pohybuje. Tak, takže provedeme další dotažení. Samozřejmě tímto zátěžovým pohybem se šrouby zase uvolnily, takže můžeme opět dotáhnout o něco více. Tak.
Tak a stále je vidět, že páka nemá úplně dostatečnou tuhost, protože trubičky nedokážou tu páku zafixovat na plochu. Jo. Tak podíváme se na to zevnitř. Tak můžeme vidět, že jekl a originální profil už je víceméně zborcený. Proto, aby jsme dosáhli nějaké rozumné pevnosti. Pokud by tady byly válečky velkého průměru, jako rozpěrka, nebyl by s tím vůbec žádný problém, jekl by se nebortil, kdyby se zde použily velké podložky, páka by si sedla na plochu a neměla by tendenci se povolovat pohybem pružin. Nyní osadíme originálně dodanou páku, pohyblivou část kola, tak umístíme šroub. Pokud bychom nepoužili tuto podložku, nedošlo by k tomu, že bychom se točili na ložisku, ale v podstatě by nám tady ta originální trubka drhla o domeček, takže je potřeba použít dodanou rozpěrnou podložku. Nyní už se páka točí na ložisku, v podstatě na ose šroubu. A provedeme opět dotažení. Tak. Takže šroub máme utáhlý, vidíme, že domek se perfektně točí na ložisku, bez jakékoliv vůle. Nicméně, nedostatky. Takže šroub máme utažený. Matice je utažená. Tak, a pokud se podíváme nyní z boku, tak zjistíme nemilou věc, a to, že původně podle návodu je potřeba na tenhle doraz, na tenhle šroub, který funguje jako gumový doraz, tak se natáhne tahle gumová hadice a tyto dvě gumové hadice mají chodit proti sobě. Nicméně není dořešená geometrie, je slyšet kovový zvuk a při detailnějším prohlédnutí můžeme zjistit, že doraz nedosedá na gumový doraz, ale na hlavu šroubu v tomto místě. Takže tyto dva gumové dorazy jsou tam v podstatě úplně zbytečně. Jo, dosedáme tady na tuto hlavu. V tomto pohledu je to lépe vidět. Dosedáme na hlavu, pokud zkrátíme tento šroub prvního dorazu, aby jsme nedosedali na hlavu, budeme dosedat zde na matici druhého dorazu. Nyní osadíme kolo. Klasickým zacvaknutím, čímž máme funkčněnou páku. Tak, další nedostatek. Chceme osadit pružinu do nejmenšího otvoru na nejmenší pružení. Takže osadíme pružinu. Nasadíme kolo. Vyzkoušíme pružení. Takže odděláme v podstatě podložku. Tak a nyní můžeme vidět, že geometrie páky versus otočného čepu není dobře řešená, protože dochází ke kontaktu čepu s pružinou. Pružina skřípe o šrouby, které uchycují osu kola, a to již při zdvihu. Pružina skřípe o osu kola, a to přibližně při zdvihu, když budeme počítat 21 cm zde od země, tak pružina přichází do kontaktu s čepem při 18 cm. Takže 21 versus 18 při zdvihu 3 cm, již pružina tluče o osu kola. Nyní pružinu posuneme do třetí díry.
ještě abych nezapomněl, tak nejenom, že nám pružina tluče o osu kola, ale dochází i k ohýbání pružiny v tomto místě, protože pružina není čistě zaháklá za oko, ale pružina se opírá i o páku pružiny a pružina je namáhána zde na ohýb, takže to bude mít za následek brzké prasknutí pružiny. Něco lepší situace je při třetím nastavení tuhosti. Zde se dotýká pružina a láme se poněkud později. Nicméně ke kontaktu pružiny s osou může stále docházet. Bavíme se o zdvihu. Tak, takže opět 21. Tak, horní díl pružiny se dotýká při zhruba 18 a o osu drhneme při přibližně 17 cm, kdy dochází ke kontaktu pružiny s osou versus 21 cm na prázdno, takže při zdvihu 4 cm kola již dochází ke kontaktu pružiny s osou a opět bude docházet k vydírání pružiny o tento střed. Pokud použijeme nastavení nejtvrdší, tak zde v podstatě již ke kontaktu, dá se říct, nedochází. Nicméně pružina je namáhána už takovou silou, že se bavíme o maximálním zdvihu. Opět, pokud použijeme nastavení nejtvrdší, tak zde v podstatě již ke kontaktu, dá se říct, nedochází. 16. Takže jsme opět tak zhruba na zdvihu 5 cm, kde je schopná ta pružina ještě pracovat. Protože dál už by docházelo jak k jejímu kontaktu, tak k jejímu maximálnímu natažení. Takže zde jsme na nějakých 15 v lepším případě versus 21, takže 6 cm zdvih. Cena této sady 3400 Kč. Když to zhrnu, nedostatky, špatné vypodložení páky pouze trubičkou, bude mít tendenci se uvolňovat. Pokud budete mít dotažený hodně napevno, je vidět, že dochází už k promáčknutí originálního profilu. Takže další nedostatek, v podstatě to souvisí se zmiňovaným distančníma trubičkama. Zde se můžeme podívat, že při maximálně natažené pružině už gumové dorazy na sebe dosedly. Bohužel za cenu toho, že se vydírá hlava o výpalek. A třetí a zřejmě nejpodstatnější konstrukční nedostatek je ten, že při běžném nastavení tuhosti pružiny, když budu optimistický na trojku, tak stejně má pružina možnost přijít do kontaktu s touto osou. Jak můžeme vidět, tak určitě nedosáhneme zdvihu 8 až 12 cm. Navíc
pokud budeme přejíždět po nerovnostech, tak tato pružina po tyto šrouby bude drhnout.